O Matěji Juráskovi se říká, že úplně nevyhledává pozápasové rozhovory, ale Matěj, dnes to bez vás prostě nepůjde. Víte, proč jste tady? No, tak asi, protože jsem dal 2 góly a vyhráli jsme 4-0. No, je to tak, jste hráčem utkání, tak dnes tady u mikrofonu musí se stát ve velmi dobré náladě. Jo, tak já jsem rád hlavně, protože jsem nehrál 4 měsíce Českou ligu, takže já jsem rád, že se mi to takhle povedlo. A hlavně podali jsme dobrý týmový výkon a jsem rád. Vaše levačka je kouzelná. Viděl jste úplně přesně, kde má míč skončit a mířil jste přesně do těch míst, ve kterých balon nakonec skončil v obou případech? Tak u prvního jsem věděl, kde je brána a snažil jsem se to zakroutit na zadek. A u toho druhého jsem vlastně jenom to napalil na bránu a golman neviděl, což si myslím, že bylo dobře, někdo mu tam clonil. A zapadlo to tam, takže jsem rád. Vy jste to zmiňoval, za poslední měsíce jste toho opravdu mnoho neodehrál. Jak moc vás to trápilo, že jste prostě nemohl jaksi podpořit ta svá dosavadní čísla ve statistikách? Naposledy jste se prosadil v říjnu. Jo, tak nesl jsem to špatně, ale já jsem to nevzdával. Musím poděkovat ještě jednou fyzioterapeutům, kteří se o mě starali. A bez nich bych nebyl asi v takové formě, v jaké jsem. A jsem rád, že doufám, že zdraví bude držet dál. Zvládla to dnes Slavia s velkým přehledem? No, řekl bych, že první poločas určitě, když si myslím, že jsme mohli vyhrávat víc, ale druhý poločas už nebyl tak dobrý, si myslím, když jsme měli výstupové šance, Teplice to otevřeli, ale zároveň jsme tam postraceli o hodně víc balonů než první půli, takže ale zvládli jsme to dobře.